Tak, Trixula už tady stojí a čeká. No, to by tomu panička teda nevěřila, ale Trixi. No, no tak pojď, no. Tak běž, tam si běž z druhé strany. Tak z týdle, no, tak běž z týdle. A baštíme. To je neuvěřitelný. Bědlí, bědlí, no pojď, honem. Zachrastíme ze lžicí a Trixula už je nachystaná. No, prostě žere, jako prorvaná. Viď? Dobrý. Co by si zdala? Něco? No, tak ještě přídavek, no. Thank you.
To je sání. Jsem z publie, jak to nedávají, a už by si taky možná dala. Dobrý. Už to stačilo? No jo. Šikovný holky. Nepůjdeš ven teďka, no. Moc nekoukej. Až za chvíli, až vám slehne.